Hraj mid or ADC? N. Prostě hraj toho supporta, zmrde. Prostě ten autofill tam je, no. Co ti s tím mám pomoct? Proč je Loco s Baxem v tak špatný čas? Do prdele, oni piknou Morganu. Ne, ona mi vzala Miss Fortune s Morganou. Ta děvka vyjebaná. Ty pičo, no tak tohle z toho je rána, ty vole. Ty vole, mají docela ošklivej tým, no. No to mají. Mě umřel na levelu 1 support. Kurva, fix. Ale Morgana ho pojebala, no jo, jistě. Ty vole, ta si s ním vytřela prdel, ho chytnula do toho. A je konec. Ne! Dobrý Wurf, ale I guess, do piče. Kurvená tureta. Jo, vlastně jo, já mám teleport, tak to bylo Wurf pro mě, no. Ztratí kanon. Do prdele, já jsem ztratil teď kanon! Tak XP máš, to je dobrý. No jo, ale mám doslova ty vole Draven Qčko a misnu kanon, jsem retardovaný. A je, chce rád už je nadržený na ty killy. Ach, do prdele. Co děláš, ty hnído? Už tam kurva, proč ho to nevzalo za koule? Bych ho sejmul, no to asi nesejmul. Jo, ty šlapko. Nice, máme draka. Strestal Vojto, jsem tu Morganu. Vojto, co bych zkusil jít na bot support? Příští hru? No, třeba. Já teďka docela spamuju toho Brenda, no. Jo, klidně, tak já vezmu Miss Fortune, když mi ji nepiknou a můžem jít na bot, no. No, nebo s Caitlyn je to dobrý, mám dojem. Si mrdneš tu trapu, dostanu a jedeš si. Tu už moc nehraju. Brand hráč, rest mainuje Brenda, Silveru. To jsou playe teprve. Ty vůbec nevíš, jak se to má hrát. Ty vole. Mohl by tě naučit věc, nebudu je. Ježíši. Pane bože. Co jsem to právě viděl na tom midu. No mě je zle. Hahaha! Ty píčo, jsem tier 1 Draven. Ty vole. Posázíš to tam, Vojto, normálně. Proč Miru napíše agr lul i? Viděl jsem kill Miru, no? Ne, ježišmarja. Ty vole, co kdybych postal Gale Force na Dravena, jak moc retardovaný nápad to je. Nestaví se to náhodou? No většinou se staví shield bow, protože má být trochu tanky, že jo? Ty face checky. Pavle, proč kurva tě tahám? Aha. Ježíš, on je mistul kom... Ne, zas ten Graves tam je, ty vole. Ajaj, jo ne, tady. My dáváme draka a on ani není u toho botsideu. Ježíš. Zase je mrtvá, ta Morgana je useless. Respektive já už ty vole jí teďko dokážu zabít strašně rychle, že ani ten magický shield nepomůže vůbec. Co dělá? Ten Grace mu tam přijde dvakrát utřít prdel a on to takhle zahodí. Ty máš 5-0 a pěkně. Je za mě 5 kilo, no. Teďko jestli chcípe. No vem si ji. On ji nezabije. Ježiš, to je... Good. Na recalls. Nebo nevím. No, naper tam to účko. Nic. Těsně vedle. Jaj, tenhle kokot. Super, Pavler, jsem rád, že se tam bavíš.
Ty vole, ten Forex, který se jim ozývá z toho topu. A můj bože, to jsou takový vocasové. Prostě bláhaha, někoho jsem právě posmurfil, bláhaha, lol, ta Morgana teď, Takže to je ono. Ty píčo, já jsem borec. No vidíš to, chceš goldu pořád? Jo, gold 4 no, ale já mám strašně vymrdaný MMRko, já prostě vyhraju v goldu, za každý win mám prostě 11-12 LP, takže to je úplně v prdeli. Já prostě buď musím dát tu G3, nebo musím dropnout konečně do toho silveru po tom trápení, aby se mi to fixnulo a potom jít zpátky. Co to ještě resta na supporta a challenge? Já toho jsem zvál, no. Si myslím. Co řekl Já jsem napsal Restovi, jestli se dneska nechce připojit na Pummel Party v 10 a on řekl, ty vole, Fall Guys, to není moje parketa. Počuvaj. Počuvaj, nehrajem také to kokotiny, když mám jiný program. Já jsem se optal, jestli bude na Mad Monk Party v pátek a on, že jak má to štěně, takže asi nemá někoho, kdo by to hlídal. Aha, no to je prohraný pro ně. Není. Jo, mají full AD team, ty vole. No dobře, jenom. Nemají ani jednoho draka, projíždějí to už teďka, my máme. To je, to tam jumpoval. To je debil, tak to jsem neviděl. Giga chat Yasuo, ten se nechá zastavit nějakou turetou. Kolik lidí se asi nabídne s pomocí přistěhování člověku, kterýmu nikdo nechce pohlídat ani štěně? No, já taky nevím, mě to přijde jako výmluva, ty vole, to štěně by doslova mohl dát mámě, ty vole. Přijet normálně na Mad Monk Party. Každý chce hlídat štěně, speciálně Tom chce hlídat štěně. Nebo prostě psi obecně, no. Jasně. Flash, no. To už znám tohleto. S kým bys tam ale bavil zase? Doslova resta zná každý. Pust tam bude Duklok, pokud vím. Jo, no. Už tady žiju na této plane. Aha. Pičo, no. Jak jsou drejci? Máme 3 drejky, jakže pohoda. Ta Morgana! Vysměj se jí, no. Já jsem za ní naposledy měl 130 goldů. Týba mi z toho vyběl, aha! Kurva. OK, dobře. Nevím vůbec, co se děje, ale umřel ten Yone, to je taky Inter. Ne! Ty pičo! Odkaď se vzal? On se resnul a běžel z báze, pojď tady jsou 4 lidi, lol. To je dobře, já aspoň pušu inhibitor. Ty vole, kam až ten Xerath dotáhnul z toho. Jo, no. Tak na intě z začátku. Já budu lepší support, Vojto. Aha. Set. Dobré. Odpálil jsem back do jesky. Tak roztomilej ten Yone. Ty vole. To je normální stomp. Za 40 sekund poslední Drake a budeme mít armorovýho posledního Drakea, takže boost jak prase. Kde je? Já nic nevidím. Už jsem Aha. tady. Naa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 
down do hajzlu se ne. Půjdeš 2. září na premiéru Shang-Chi. To není dobrý. Ne, já nevím, jestli na to vůbec půjdu. To není dobrý. To kurva! Na Eternals možná a na Spider-Mana určitě, ale
Shang-Chi nevím, no jo. Čete, jsem unavenej, čověče, jsem unavenej, ty rumíky mě trošičku... Trošičku mě sundali, ale jsem rád, že to proběhlo tak, jak to proběhlo. Miru na nervóza, litr. Prej máš babu, co to znamená, jako že teďka mám... Já poslat litr, nebo? Ne, takže teďko dostáváš ty suby a donaty. Je takhle. Předtím jsem mi dostal já, tak teď jsi ty na řadě. Ty vole, to vždycky pododžujou. Do píči. What the fuck? Já nic nevidím. To je taková sračka, ten set s tím štítem, vyjebanec po... Nenávidím ho, kokota. Ty, on tady začal pršet, já když jsem mrtvý, jak si musím mít zkontrolovat, jestli mám zavřený okna. Ty vole, to na intě začal, jak má tripla. Jo, má větší... Dívej se na jeho score, toho xeráta. Nějakej skripter normálně, ne? Dobrý, jdem to ukončit. Aha. Ty vole, jeden stan a nezahrál si. Boom. Už běžím, jsem tu. Tak. Ukončíme. To se ani musel chodit zpátky, kurva. GG. GG, no. A s rukou na myšku. Ha baby, se na ní lately, škundi můj spom, edadej treti, sanet von drojn tomu numu koni njejti, pojo šti jam, jama jo vaši kejti.